Neodmyslitelnou součástí fašánkové obchůzky je večerní fašánková zábava, která je opravdu bohatá nejenom množstvím masek, ale hlavně mnoha scénkami. Aby se něco takového mohlo uskutečnit, je potřeba, aby se někdo chopil organizace. A komuže to vlastně můžeme být vděční za uspořádání vydařené fašankové zábavy? Klub Česko-francouzského partnerství ve spolupráci s obcí Lužice uspořádali fašankovou zábavu. Myslím si, že je to takový fajn důvod sejít se, pobavit se, nemusíme mít žádné pěkné oblečení, přijdeme si tak, jak chceme, pobavíme se, zasmějeme se a tak je potřeba žít. Já jsem viděl vaše vystoupení a velice se mi líbilo, bylo nádherné. Mohla by se nám říct, jak dlouho to trvalo něco takového se cvičit? No, nejdýl trvalo najít ty písničky, které se spojují s vařením. Pak jsme se sešli, domluvili jsme se, jako, co všechno budeme potřebovat. Pak jsme se dohodli, jak ty písničky zkrátíme, co si všechno sebou vezmeme a u toho jsme připravovali tombolu, obálky a to všechno a tak jsme to nějak učesali a asi čtyřikrát jsme si to zkusili a tak nám to snad šlo. Viděl jsem, že jste měli nádherné vystoupení. Koho to napadlo? Jak dlouho trvala příprava? Povězte nám něco o to. Měli jsme dvě zkoušky a jinak nic. To jste byli tak šikovné, že jste to zvládli za dvě? Ano, ano, byli. Některá musela ušít sukně, jinak jsme máme košile po manželoch, šátky ušili jsme si a jinak na cvičení chvíli trvalo hodinku, myslím, a bylo to. Slyšel jsem, že jste tam měla i krásné básničky. To jsou básničky, které si pamatujete? Paní ta, co říkala tu o té rudé sedmice, tak tu si pamatovala. No a ta, co jsem říkala já, tak ta je původně velice sprostá, ale tak jsme ju obměnili trochu. Ale jsme i ženy míru. Pochodujeme tady ve špalíru. Někdy bývá domluva s maskami trochu složitější. Není se čemu divit. Cesta na ples bývá náročnější. Hlavně, když na zábavu zavítáte z daleké Haiti a možná i... Tahiti! Vidím, že máte nádherné lodičky. Byl to problém sehnat takovouto velikost? To vůbec, to je běžně v prodeji jako... My máme malé nožky. Malé nožky máme a v každé správné obuvi je to po 42 a to je naša velikost. Jo, no toto je 45, ale v pohodě, jako. Odkud jste sem přijeli takovém nádherném autobuse? Z Alabamy, z rodiště Forresta Gumpa. A jak se vám tady líbí v České republice a tady na tomto plesu v Lužici? Je to úplně báječné, my jsme vůbec nevěděli, když jsme se tu vzali. Znáte to, asi to byl nějaký skok časem, nebo co. Jak dlouho trvala vlastně příprava něčeho takového? Jak dlouho jste se museli scházet? No, nakonec se ukazuje podle toho, jaký jsme zjistili, že je rok, že je velmi dlouho trvala. Velmi dlouho, déle, než jsme si mysleli. Koho to napadlo něco takového vlastně uspořádat a vytvořit? Já myslím, že to napadlo prostě ten světový řád se nějak tak uspořádal a přišlo to mezi nás. Fašanková zábava se opravdu vydařila. Lidé se výborně bavili a nakonec došlo i k hromadné přehlídce masek. Rádi, že jste přišli. Tak, toho jsem vynechala, tady jsem vynechala, kde máš partnerku. A mě pozoruje s oko. Kde máš oko? Kuří oko nebo které? To je jedno. Na hodně, na hodně.